Jo, to hecte. Jo! Tohle je lově jak s***ně, vole. Dej zadek. Bon appetit, pánové. Čau, já jsem Charlie, my jsme Beta. Yes! A dneska je to druhý díl ruský rulety. Dneska tady máme Olchiče versus Albiho AJ Brixe. A ne, Anglie versus Švédsko. Takže strač versus strač. Takže, jak ruská ruleta funguje? Točí se tady touhle vodní pistolkou. Na koho to padne, ten celosvoje úkol z týhletý Nikeový krabice. Minulý díl nám dali demonetizovaný, takže některé úkoly budou na Hero Hero, takže dole v popisku máš Hero Hero. Chceme to udělat trošku friendly, takže YouTube se na to koukáš, nic tady nebude. A intro, outro, to je všechno. Všechny drsné věci budou na Hero Hero, takže dole v popisku máš Hero Hero a my můžeme jít na to, takže střihněte si, kdo začíná točit. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Ej, no to je vlastně úplně jedno, ne? Jedem. Točí se. Jo, Albi! Přímák. Bylo se, jestli stojí. Bylo se, jestli stojí, to? To by mi nelíbilo. Dej si milu a u každého kousnu ti říkej, jak je protihráč milej. Dobrý. Tady máš Milu. A že mám říkat, jak je milej? U každého kousnutí. Tohle zůstane na YouTube samozřejmě. Tohle je YouTubeovka taková. Já tak nechci kousat do toho. Ne, jsi tak milej. Volky, ty jsi tak milý. Díky. Jsi takový milou. A voní to. Takže takový miláček, milý miláček. Takže takový Milouš. No, Miloš. Pojďme na to, dobrý, dobrá práce. Jsem vlastně Milouš, skvělý. Pojď začátek. Krásně se točí, vole. Sebe vražda nebude? Ano. Ne, no, ne. Ani jeden. Za ti dobrý video! Dobře, že teďka má nějaký zápitek. Dej si jahodu. Dneska začínáme dobře, no. Hej, ale to je on vyzbírá, vole, že ty dobrý. On vyzbírá ty dobrý, no. Si prst. Já jahůdky. Jednu. Já to odnesu zpátky. Dobrá práce. A ti lidi, jo, to je drsný. Ty vole, tak to chci vidět tu hero verzi. Ta jehoda je ranec jehoda. A okej. A já budu mít hned úplně nějaké. Yes. Tohle je lově jak s***ně, vole. Takže hovno. Ty má to dobrý, vole, řekni důvod, proč Ragnar prohraje, vole. Proč prohraje? Protože jsem prostě lepší dostat na prdel, kámo, vole, decid, vole. Smí se s tím. Jo, vole, to prostě tam jako není nic jinýho. Každopádně, jenom kdybyste nevěděli, tak Olchy má mít zápas s Ragnarem, a.k.a. Luktumou, takže dámy a pánové, říká tady spor a to je Luktuma versus Beta. Já skáčem, ani když prohraju, tak... Hele, takhle, Luky, pokud vyhraješ ty, tak my, celá Beta, naskáčeme na něj, že on prohrál, takže ale... Takže jenom taková výzva. No, tak já to zase pos***. Na p***u. Ono to víde, víde, víde to. Nevíde. Jde, jde, vole. Tyhle, teď už bude jistá nějaká. Teď už bude hodně velká. Teď už bude, pojď. Dej zadek do tašky v zaře. Kámo, jak to, že padají tyhle úkoly, ty nejmůžní, co všechny? Všechny čtyři jsem napsal já právě. Posednout? Jo, tam je taška od zary, vole. Jo, to no, jasný, ukaž. Hele. Že? Vyšla tohle práce. Tak jo, dobrá práce. Teď stačíme, že? Ty to zvládl. Kolikrát točím asi? Ne, po všechny úkoly. Když on dělá, tak on točí vždycky. Jo. Nikdo. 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 No ne, nehrň se k tomu. Ne. Jo. Ne. Já si okay. Půjdu. Teď už tam něco vyjde. Vidíš, tady to zahra.
koupit protihráči něco u krmelce. Kámo, normálně vytaháte všechny moje úkoly do p***y. No, tak se neudělal, no? Jo, ty jsem si jo, takže facka. No, takže facka. To tam je zavřeno, takže... Ale buď to spojíš jeho facka. Poslední slova před smrtí, pane. What? Ne. Hej, za to! Hej, hej, hej! To snad není možný. Točme. Kámo, jestli vytáhne i ten můj já poslední akci. Já jsem doma zklamanej, Joši, zklamanej. To se točí 3 hodiny. To bylo ranec. Já. Já. Hele, byl jsem to já, no. Jo? Jo, byl jsem to já. Tak jo. Teď děláš hrdinu, co? Tak to pojď. Dej mi. Nahraj na stories, kde se držíš za zadek. Jo, kde se držíš za zadek, utíkáš a říkáš, teď jsem jedl čokoládu. Na beta stories. Ne, na svůj. Tak to nedám. Já jo. Nebo, já nejdeš, že dám líku, vole. Dobrý. Po? Dobré, točíš, pojďme na to. Chci vidět akci! Já budu takový ten prci, ale když nechtěli točit, budu šlel. Ne. Jo. Že ne. Jo. Čokoláda. Čaros žvíkej soupeřovi ponožky. A to je horší hodně pro mě než pro tebe, vole, já to potom budu... To si děláš prdel, ne? A ty si děláš prdel, ne? Já si to už teď, vole. Můžu si nechat dát facku. Ty p***. Lila nerulová. Já to nemám. Pojď, pojď. Hele, ne, holka. Já prdel, ne, vole, to pak dělá sama, ty p***. Instantní prostě reflex. Teď tam na nohu. Ano. Hraš žvíkat. A žvíkat. A požvíkat chvíli, jo? Aspoň 5 sekund? 10? No, tak 15 sekund. Ne, 5 řekl. Ne, já jsem právě. Já jsem se celý. Jo, ne. 10. 10 sekund. 10 je kompromis. Kompromis, no. Fuj, ale ty máš karetu držka. Máš karetu držku, ty. Říká, já se to potom nedám na nohu. Beta ruleta. Ty p***o. Paď Olchava. Hej. Sovča bude mít ráno, zaště bude lívat. Jo. Hej. Já se nechci poblíd, ale. Pojď. Žvejkej! Musíš žvejkej. To nebylo nesmíklad. Ale známe to. Jako na štěstí ty nesmrdí. No. Bylo to pohavy váží. Tak to si děláš, že mě tohle tak rozsekalo, vole. A tu ponožku máš kde? Dobré, kluci, holky, jo. To asi uvidíte na Hero Hero, tohle bylo docela tady fantastický. To jsem nečekal, taky školácký úkol. Taky školácký. Ale to ti fakt ani nestudí, to krásně vonili, pohavy váží, ale... A ten pocit, že to měl na noze, že? Jo. Vlastním. Předtím, jak se k tomu přihlásil. Teď už ne, teď už jsem viděl nějaký úkol navíc. No. Okay. Kolik tam je, vole. Obleč si dámské plavky a vykoupej se v kašně, vole. Koupili jsme jedno dílňovky, no. Ale jsem to nevlezu, vole. No, vlezeš. Tak je dostrhne. Ale větší neměli. Jo, to hecne. To jsou taky krátej. Jdeš do toho? Co? Jdeš do toho? To nejsou srát, vole. Ty no, už what the Kuča. Takže pojďme. Jaký žabák. Jaký žabák. Dobře, vole, to ukává pěkně, pěkně za to. Stačí. Ne, já jsem to teď. Tak si to dám na sebe. To je ještě horší, když se dáš sám na sebe. No. Nemáš ty dneska střílíš, vole. Ty se toho nevíš. Ne, když mám aspoň tohle, vole. Ty bych měl posíkat tebe, ty nevíš. Ne. Jak to směs zmrzlinu za 10 sekund. No ej, nech to. Nechte to. Teď se vás bojí. Dávej mu facku.
Tato mu tady podá na dietu, jak se dovolujem mi dietu, dej mu. Asi, dej mu jí. Ustřel mu jí. Já ho zabiju v tom ringu, vole. Jak se mě dotkne, vole. Tak poletí. No, dva, jasné, jasné. Uchy, snaž se, vole, v tom tvá budoucnost, vole. No. Je tam jich ještě úplně hromadé, mám se popřečíst všechno, vole. Pozvat na rande kluka a dostaň od něho číslo, vole. Oh shit, no tak to rovnou v těch plavkách. Žijeme, cením. Jdeš do toho? No ale jakože jak to zní, vole, jako. No dojdeš a hele, chtěl bych tě pozvat na rande a musíš mu prostě z něho dostat číslo telefonní, že půjdete na to rande, jako takhle to myšlený. No a když to číslo z něj nedostane? Tak to nesplnil. Tak ceníme účast. Ceníme odvahu prostě. Do, ok, takže to prostě, prostě musíš zkusit. Jo, tak to je easy. Jo, to jde. Jo. Bro, choď. Jsi Brňák? A tu jsi? Z Ukrajiny. A nechtěl bys zajít někdy na nějakou večeři? Nerozumíš? Nebo rozumíš? Já žijím, ale nechci. Ne? Jsem v práci, jenom šel na jídlo, jenom jedno. A zase jsem rád, že jsem to celé. Aha. A kdybych měl třeba číslo, že jsme někam zašli potom někdy? Ne? Je yes, cool, vole, cením, dobrá práce, Olka vám. Feša. Má, jo, tak pojďme na to, dál, točí zase. Jseš ty, no, jako jsem, no. Jako jsem, no. Snaž se, vole, co je. A já se snažím, vole. Nevíš, jak se stává. S Lekem, pojďme. A můžu, máme něco, co, na co bych to mohl dělat? Uděláme to s brzdinou, vole. Jo, začni tady tímto. Pak se jdeš na moji hetku. A víc. Oh, shit. Já jsem se nechtěl víc, jo. Jsem taky do prdele, já to neviděl. Kámo. A jammy na ty vousek tady. Ne, ne, vadí? Ne, neměl sráva pryč, už nevadí. Měl si jenom na vousek kusek. Víš co? Sakra, to se nechtěl z***. Skvělá práce! Yes! Pan šmekem. Šmekem. Tak jo, točíš ho. Roztoč si to, Olchy. Roztáč. Já si vyberu rovnou, co? Ne, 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 to je roh. Ne, jako je to se mnou. Jako je. Tak, no ale jako je, no ne, je to tak. To se mnou. Objednej sídlo ve fast foodu a zakopni s ním v obchoďáku. Říkám, ale tohle jsou fakt geniální úkoly pro tebe. Jako, to jsou taky Olchy úkoly. Ale já se mi nám vole, ne, tak do toho. Jo? Kámo, to cením, jak to si plníš mý úkoly, ale zpráje. Co to říct? Pozbírej si ty hranolky! Super! Tak jo, dobrá, dostačí holky. Je už to, dej, vole. Teď už to bude, vole. V pohodě, vole. Jo! Jo! Zímák. A já jsem trošku trpíš. Jo, že. Vidět dva? Vodě. Dělej si toho. Utrni si čelist keříku a žvík jeho minutu. Tak, why not? Let's do it. Yes? Máš tady možnost výběru. Tyhle, co jsou ty fialový do prdele. Kamu, nevím, no. Dobrý,
malý lelky. Jo. Končíku to mám právě lek. No, hele. Kam nevím, jestli si dal červenou nebo... No. Můžu si vybrat? Jo. Jedno jako, takže to malo taky. Jo, můžeš. Já vezmu toto velkou, pánové. Ty vole. Ukáž na kameru, no. Ikonická. O minutu. Počkej, stopni to. Bon appetit, pánové. Tak, krásně 0,23. Co to je, tak podle mě jo. O! Oh. Já cítím to na vdýchu. Ty kámo, čerstvý člen. Nedejkej! Čerstvý člen, fakt znovu, jako dávno. Cože, jsi jak to luplo? To bude moje vejce. To bude hodně teplo, kluku. Pojďte, pomalu. Pomalu. Ragnar Slayer. A on je spolkl, ne? Jo. On neměl žvíkat v hubě. No, minutu no. A tak si utrhni ještě jednu a rychle. Takže facku. Ne, dávej rychle. A žvíkej, musíš mít v hubě minutu. Ne jí spolknout. Že to není tak easy. Pojď, hopci, jo. Dobrý konec, musíš vyplivnout. Já úplně si. Nemám moc pár vypadky. Dobrá práce. Děkuji. Ale klepeš se. Já bych se zvyčilovat. Točíš. Jo, vyčiluj se. Doufám, že se teďka to vrátí. Doufám, že jo, bude prděl. Na něj jde. Ty vole. Ty vole, ty máš precizní ruku. Počkej. Ale bylo to pár, jak chce zdržovat, hraje na čas, že jo. Běhá s míčem pro porku. Oh! Jo! Oh, okay. Jo! Jo! Sorry. Že je tak, já moc jo. Dej pusu do vysavače. Já jsem průmyslový vysavač. Cuc. To by další TikTok, ne? Okej. Okay. To by tak... To by ujeber zub. To by mohl být taky další TikTok, ne? Tak to... A točí, ok, točí teď. Jdi, jdi. Dobrá práce, pan vysavač. Ne. Tak jo, půjdu vám točit hobby. Smrťák. Jo, do koše boty. Oku. A ještě mě bodne vás sarou včela, ale jo. To jsem si potěl. Co to tak, dolec? Děkuji, děkuji. Dobrá, točí. Já si nemyslel, že dneska odejdeš bez bodců. A úplně, vole, bez... Já čím jak jste... To už jsem... Znám, co si je? Vypij vodu za jízlu, no. Potom, co se tady dělal, to fakt neudělám, ani náhodou, radši facku, kámo, to bych fakt nedal. Kurva, jsem krát do boka, nechlo to do očí. Kámo, to dobře. Ty jo. Dobrý sprint, kolikolo to. Sněz papriku. Žim. Má tady jako kulišárnu ještě. Já nemám rád papriku, já po ní brkám jak svině. A to je pálivá. Je mu to červenou. Jemu to červenou. On měl takový papričík, já mám papriku jak svině, vole. A nějaký habanér. To je sladká nějaká. Ne. Není sladká. To není, no. Já si právě myslím, že je sladká, no. Hello.
Já si nemyslím, že je sladká. Je v pohodě. Je v pohodě. Jako semínka tam nejsou. No měla by být sladká. Je sladká? No měla by být. Jo! Já jsem se bál, že tak už výkonu plnou svinní velkou. Ne, jsou jenom menší pobričky ze Španělsky. Moc pěkně jsi to udělal. Pekná. Pěkně hledá. Dvě, tři kliky. Jo, já jsem zvědal. To je vidět. Přesně tak. Bojuju se. Dobře, dobře. Jo. No je to fakt vlastně úplně k***a. An, zwei, pol... Facky trotilo. Tři facky, co tam konkrétně. Ty jo, tak jo. Jo, no. Hej. Ty vole! Počkej, jak to držel, já takhle. Ne! Tady ten mi dá velkovej. Jo! Stačí žalbíku. Dobrá práce. Děkuji. To je čistý albo, no. Mm. Ty vole, kamo. To bylo jako fakt úplně čistý. Jo, je tam celý den, který fakt vím, vole, že to fakt nechci, vole. Citron do očí. Jo, přesně tenhle, přesně tenhle, vole. To mi ukázal jediný úkol. Hele, je na hopno, no, ale dám to. Pali, to je k***a. Pro více tipů dej like a follow. Skvělá práce, ale děkuji. Jo, to seš ty, jsem já. Já ti přeju, ty p***a, zářez. Jo! Kamo, nevím, jestli chci radši facku nebo zářez. Ne, zářez. A rozdaj, roztočím. Dobrý, zářez znova. To seš ty. Nic. To si dali, ne? Ještě si počkej, kámo, ten dostat teďka vylosuje. Tam už je poslední. Tam poslední. Nice! Jo! Co tam je? Budeš moc rád, ale víš, ne? Fakt? Aha. Tak ne. Nic! Fakt? O tom! Hej! Tady jsme to, vole. Kdo víc udělal? To nevím, no. Ty? Jako určitě. Všechno, skoro. A takže postupuješ do finále. Co? Ne, ty prohrál. No on prohrál a ty postupuješ. Ne, ne. Jo? Jo? Hej, gratuluje! Super, takže děkujeme vám, že jste sledovali tohle video, tohle byla beta ruleta, my jsme beta. Yeah. Tohle máš Hero Hero, takže záběry, které v tomhle videu nebyly, najdeš dole, můžeš si to předplatit, budou tam mají různý jiné věci, jako záběry, které jsme nevydali a prostě věci, které potřebujeme cenzurovat, protože těch věcí je hrozně moc. Beta. A? Aj, Džava, Džava na tady ještě další 10. Beta.